Píči, tak to je prostředkem čurák, ty vole. Až tě rozhazuje pazourama, vole. Čurákovi, vole. Normální, ty vole. Pojď. Děláš, ty vole, tady vole do píči. Takhle přesně vznikají ty kolony tady a proto to tady stojí až nahoru, ty vole. Díky těm zmrdům.
čuráku, vole. To je dement, ty vole, opravdu, vole. Opravdu, ty vole, ty jsi opravdu kokot, vole. Jasný. Značka, voláme si, voláme si. Jasný, jasný, jasný. Řiď, ať jedeš lip. Myslel jsem řiď jako řiď, ne řiď jako řiď.